Představujeme vám historickou budovu 17. základní amatérské školy, která se nachází v plzeňské čtvrti Roudná a kde se vzdělávají nejen školáci, ale i děti předškolního věku. Ve zvýšeném přízemí se společná cesta rozděluje a směřuje do šaten dětí starší a mladší věkové kategorie. Prostorná herna i menší pokojíčky s volně dostupnými hračkami poskytují bezpečné prostředí pro hry mladších dětí. Nedílnou součástí je i sociální zázemí. Mateřské školy je přizpůsobena předškolákům a jejich přípravě na vstup do základní školy. V parku asi 200 metrů od budovy se nachází zahrada mateřské školy, která poskytuje prostor všem dětem k volným hrám i pohybovým aktivitám na čerstvém vzduchu.